Barma patří k nejtvrdším diktaturám na světě. Od roku 1962 ovládá zemi s neskrývanou brutalitou vojenská chunta, jejíž představitelé jsou na základě jasných důkazů a svědectví obviňováni z nejhorších zločinů proti lidskosti a porušování lidských práv. Chunta disponuje obří armádou tvořící početně zhruba 10% obyvatelstva a je určena zejména na boj s vlastními lidmi. V zemi vysílají vládou kontrolované státní televize, o politice je zakázáno mluvit, země je prošpikovaná státními tajnými agenty, do zahraničí nelze odesílat SMS, internet je kontrolovaný a stránky svobodných médií v zahraničí jsou blokované. Díky praktikám vládnoucího režimu je Barma také jednou z nejchudších zemí na světě. Přes 30% obyvatel žije pod hranicí chudoby. Zahraniční humanitární pomoc, která by mohla částečně pomoci řešit nejnaléhavější problémy země, je vládou omezována nebo zcela znemožněna. Když se v roce 2008 přehnal Barmou cyklon Nargis, který za sebou zanechal až 150 000 obětí a 500 000 zbořených budov, neumožnila vláda až na pár výjimek vstup humanitárních organizací do postižených oblastí. Dodnes, 3 roky po katastrofě, není v zasažené oblasti kolem ústí řeky Irrawaddy obnovena infrastruktura, 10 000 lidí stále nemají střechu nad hlavou a žijí v provizorních podmínkách. Turistům přijíždějícím do země však režim nastavuje tu přívětivější tvář Barmy. Se svou jedinečnou kulturou, úchvatnými památkami a panenskou přírodou Barma stále patří k nejkouzelnějším zemím na světě. Barma je svazem 7 etnických států a 7 oblastí. Nejpočetnější skupinou v zemi jsou buddhističtí Barmánci, kteří tvoří 68% obyvatel ze 70milionové země. Další hlavní etnické větve představují Šanové, Karenové, Arakánci, Činové, Kačinové, Monové. Tyto hlavní etnické skupiny se člení na další etnické odnože a tak v Barmě nalezneme až celkem 135 etnik. Mnohá etnika mají separatistické tendence a touží po svobodě a samostatnosti. Na mnoha místech povstávají proti vládě a režimu. Vláda povstání brutální silou potlačuje a mstí se na obyvatelstvu. Vypaluje vesnice, znásilňuje ženy, verbuje děti do armády, odvádí oponenty na nucené práce nebo je zavírá do vězení. Jednou z hlavních utlačovaných menšin jsou Činové, kteří žijí v hornatém čínském státě v severozápadní Barmě. Čínský stát je nejméně rozvinutá a nejvíce izolovaná oblast Barmy, možná celé jihovýchodní Asie. Špatná infrastruktura a obtížný terén činí některé oblasti těžko dostupnými. 70% čínské populace žije pod hranicí chudoby. 40% nemá přístup k základním potravinám a dětská úmrtnost patří k největším v zemi. Činové jsou navíc systematicky terorizováni vojenskou vládou. Je zdokumentováno zabíjení obyvatel, mučení, věznění, sexuální násilí, nucené práce, omezování svobody vyznání, omezování volného pohybu a konfiskace půdy a majetku. Podmínky Činů se ještě zhoršily, když v roce 2007 začal kvést místní bambus, jehož lesy pokrývají asi 1/5 země. Tento bambus každých 50 let vykvete a plodí ovoce. Ovoce je výživnou potravou pro lesní krysy. Ty se díky této všudy přítomné potravě začnou nekontrolovaně rozmnožovat a jejich hordy zaplaví celou oblast. Krysy likvidují vše, úrodu na polích i zásoby obyvatel. Lidé nemají co zasít, co sklidit, co jíst. Díky tomuto fenoménu je 100 000 obyvatel ohroženo smrtí hlady. Přestože je potravinová situace v čínském státě kritická,
Vláda nejenže nepomáhá, ale pokračuje v represích. Čínové místo, aby čelili hladomoru, musí opustit svá pole a pracovat pro armádu bez jakékoliv kompenzace při stavbě vojenských táborů, stavbě silnic, lesních pracích, lámání kamene v lomech, na vládních čajových plantážích nebo sloužit armádě na velké vzdálenosti jako nosiči. Humanitární krize se tak prohlubuje. Bez vnější pomoci nemají Čínové účinné prostředky na překonání této krize. Jediný způsob, jak se vesničané mohou dostat k potravinám, je několikadenní pěší cesta do sousední Indie, kde své pomocné organizace Čínů vytvořily základny pro distribuci rýže. K podpoře Čínů se připojili i aktivisté v České republice z barmského centra Praha OPS, kteří v roce 2009 vyhlásili veřejnou sbírku Pomozme Barmáncům. This bag of rice provides food for one person for a week and it can be purchased for €1 only. You can support the Chins by sending donations directly to our transparent account or by sending a donor's SMS within the Czech Republic. Distribuce získaných prostředků a nákup potřebných potravin jsou organizovány ve spolupráci s Chin Famine Emergency Relief Committee a Chin Human Rights Organization, lidskoprávními exilovými organizacemi Čínů, které pro přímou pomoc postiženým v Barmě využívají tajných distribučních cest z indické strany zelené hranice. Here I want to say thank you so much that the Czech Republic was one of the first to respond this famine ignored by the government of Burma. For the past 3 months, we have delivered 30 tons of rice to 54 villages. So here I can assure you that your support will be delivered timely, efficiently, and most accountability manner. K 31. prosinci 2009 bylo v rámci sbírky vybráno již 120 000 korun. Za tyto vybrané prostředky se podařilo nakoupit 15 tun rýže, která se distribuovala do těžko přístupných horských oblastí. Češi tak pomohli zatím zachránit 1630 životů Čínů. Hrubé porušování lidských práv a humanitární krize donutily tisíce Čínů, aby opustili své domovy a rodiny. Jako uprchlíci hledají azyl zejména v okolních zemích, v Indii, Thajsku a Malajsii. Až 75 000 Čínů žije na barmsko-indických hranicích v severovýchodním indickém státě Mizoram. Protože Indie, stejně jako další okolní země, nemá podepsanou úmluvu s Úřadem Vysokého komisaře OSN pro uprchlíky, Čínové zde nenalézají bezpečí a ochranu a žijí pod trvalým strachem z repatriace do Barmy bez finančních příjmů, bez dostupné zdravotní a sociální pomoci, bez možnosti vzdělání a pod hranicí chudoby. Jejich situace je nezáviděníhodná. Každá akce, která zmírňuje utrpení Čínů, si zaslouží podporu a propagaci. Ani Česká republika nezůstala stranou. Vláda České republiky se dohodla s Úřadem Vysokého komisaře OSN pro uprchlíky a zahájila přesídlovací program, v rámci něhož přemístila z Malajsie do České republiky na přelomu let 2008 a 2009 pilotní skupinu 9 rodin čínských uprchlíků v celkovém počtu 43. Dnes v roce 2010 jsou již všechny rodiny uprchlíků zabydleny v integračních bytech po celé České republice a postupně se osamostatňují. Druhou skupinu v počtu 40 uprchlíků, ve které už nebudou jen Čínové, ale i Karenové a Kačínové, kteří splňují kritéria pro přesídlení, přiveze Ministerstvo vnitra do České republiky v druhé polovině roku 2010. I vy můžete pomoci zachránit lidské životy a podpořit snahy o demokratizaci Barmy. Staňte se členem klubu mikrodonátorů a adoptujte barmský projekt dle svého výběru. 19 projektů budou realizovat místní iniciativy v Indii a na barmsko-indické hranici. Projekty se zaměřují na poskytnutí lékařské péče, vzdělávání, zajištění zaměstnání a právní asistence pro uprchlíky. Děkujeme za vaši podporu.